představení speciální sanitky, která se bude reprezentovat i ve světě. V tomto duchu se dnes uskutečnil simulovaný transport osob s vysoce nebezpečnými nákazami. Prezentační den navštívilo spoustu lidí, ale také zahraniční delegace spolu s odborníky z oblasti krizového managementu. Při takovéhle činnosti, kdy dojde k zamoření nebo nákaze nebo jiným takovýmhle katastrofám, tak hasičské záchranné sbory provádějí dekontaminaci, stavění dekontaminačních jednotek, likvidaci kontaminovaného materiálu a pomáhají při odvozu pacientů a při čištění prostorů. Celá akce má jasně daná pravidla, jak v takových situacích mají jednotlivé záchranné složky postupovat. Důležitou roli v takových situacích mají kromě zdravotníků také hasiči, kteří k ohnisku nákazy přijíždějí jako první. V návaznosti na uskutečněnou praktickou ukázku byla vytvořena modelová situace, která řeší v podstatě prvotní fázi od výskytu pacienta s podezřením na vysoce nebezpečnou nákazu přes jeho bezpečný transport až po samotnou hospitalizaci do specializovaného infekčního pracoviště. Díky celému dekontaminačnímu procesu a speciálnímu biovaku, ve kterém je pacient převezen do nemocnice na Bulovce, zůstává sanitka nadále sterilní. Pro televizi Neon Karolína Gerhartová.